Úpravou dvou dinlištových příchytek DRP02, kde jsme u jedné odřízli horní a u druhé dolní okraj, lze připevnit zdroj na dvě dinlišty. Tlakem přemůžeme pružinu a nacvakneme jako standardní din příchytku. Stejným způsobem i demontujeme. Touto technickou úpravou jsme dosáhli vysoce kompaktního spojení s možností snadné montáže a zejména demontáže, která za použití standardních dvou din příchytek byla zcela nemožná. Zdraví vás realizační tým www.check-minuel.cz.